Budu dělat strojkové cukrovíčko. Takže dám si 1/4 kila hladké mouky. Ale, no tak to asi radši bude lepší. Žicí. Tak, 1/4 kila hladké mouky. Desetka cukru, ten jsem si musela rozemlejt, protože se mi zatím, co ho tady mám, slepil. Tak schválně, kolik jsem toho namlela. No, prosím. Akoráde. Tak. To je cukřík. Deseka kokosu. Tak, to je kokos. A teď už jenom jedno vajíčko a 1/4 kila nějakého tuku. Tak váhu můžu uklidit. Všechny ty sypké věci si pěkně takhle promíchám. Tak. A se sklopenýma ušima zase vezmu váhu zpět, protože si musím odvážit sádlo. Rozhodla jsem se, že místo Harry použiju sádlo. No tak přece mě nebudeš zlobit teďko. No proto. Jdi dál. Tak. A teď tam se pokusím navážit 1/4 kila sádla. Ten omastek si může zvolit každý podle svého uvážení. Já, že jsem kdysi dělávala sádlové cukrovíčko, tak chci zkusit to strojkové, jestli to s tím sádlem bude taky. Někdo si může dát máslo, někdo heru. Prostě podle vlastního uvážení. Tak. A teď už tu váhu můžu doopravdy uklidit. Teď než do toho půjdu rukama, tak do toho půjdu nejdřív nožem. Trošku si to takhle jako
s tou sypkou směsí, co jsme si udělali. Něco jakože na žmolenku. Aby se mě z toho udělali takový jakože hrudky obalený v té mouce. Aby se mě to na tu ruku až tolik nepatlalo. No. A teď ještě do toho taky musím přiklepnout to vajíčko, co tam ještě patří. A taky sice to recept nepíše, ale já vždycky přidávám trošku sole. Tak. Tak. A tak. Teď tam klepnu to vajíčko. Ať jdu z který chci strany, vždycky tam ty ruce vadějí. Tak. Teď tam nožem ještě vpracuju to vajíčko. No a teď už, ať chci nebo nechci, musím do toho rukou. Musím do toho rukou. Tak. To je z jedné strany, moc toho nevidíte. Tak z druhé strany. Čím teď ten přístroj vypnu? Kdo to ví? Takhle prostě se bude to těstíčko prodělávat, až se to spojí v kompaktní těsto. No.
Tak, byla chvíle tichá, měla jsem si ruce, teď to můžu vypnout. Těstíčko máme zadělané, tak teď si ho dám do mikrotrnového sáčku a na hodinu půjde do lednice. Ani kousek, aby nezbyl na misce. Tak. Teď si z toho udělám takovej spíš jakože šišek. Zase ta moje čeština úžasná. Tak. A takhle to půjde do lednice nejméně na hodinku. Ještě jsem zapomněla říct, že to sádlo bylo doma škvařený a to kupovaný se bude chovat zase jinak, protože oni do toho dávají nějaký stužovače nebo co. A tak dost možná, že nám se to pečivíčko malinko na plechu rozteče a z toho stužovaného se to roztejkat nebude. Uvidíme. Jestli to sníme nebo vyhodíme. Tady mám chytrou mašinku, myšlenou původně na maso, ale my si z ní uděláme na cukrovíčko. Takhle si vyndám ty dvě věci a nasadím teda to mám ty ručičky šikovný, tak, takovýhle udělátko, pokud možno, abych ho měla jakože mlejnek, tak vodorovně. Teda než ten závit chytím, já to vypnu. Závit už jsem konečně chytila. Tak. A než to dotáhnu, tak si tam dám tohle udělátko, který jednak mi ukáže, jestli už to mám teda vodorovně. Můžu to zatáhnout. Nemůžu to zatáhnout, podržím, zatáhnu. A budeme podle toho, jaký budeme chtít tvary, hvězdičku, kytičku, kolečko, hřebínek, další hřebínek. To jsou tvary takhle těch tyčinek, co nám z toho polezou, doufám. Tak. Tak. Těsto jsem si vyndala z lednice. A teď už jenom točím klikou a melu. Ale kudy k tomu? To teda, abyste viděli, co dělám. Takhle jsem umlela a tady dám na papír. Trošku to tam zamáčknu. A zase umelu. A na papír. Se k tomu blbě může přes ten stativ. Umyluji.
a na papír. Tak. A tohle budu dělat, dokud nezdělám všechno těsto. Plech máme celý namletý. Teď půjde do trouby. Mám ji předehřátou na 150 stupňů. Mělo by to trvat tak 10 minut, ale každá trouba peče jinak, takže musí se to hlídat. Prostě pečeme do zlatova. Tak prosím, cukrovíčko se nám pěkně upeklo. Takhle vám to ještě ukážu blíž. Jak se nám krásně upeklo cukrovíčko. Tak teď nevím, jestli bude vidět, co vám chci ukázat. Všechny ty pečánky jsem si otočila tímhletím dolů. Tak. A teď si je všechny, do téhle zdobičky jsem si dala marmeládu. A takhle si tu marmeládu na všechny nandám. Je to tam vidět? Ona jak je někde hustější, já jsem ji asi málo rozetřela, tak to někde z té hubičky jde špatně. Tak snad to tam bylo vidět. Takhle to udělám na všechny ty pečánky. Teď jak to máme takhle připravené, tak vezmeme tyhle ty upečené, co máme. A takhle je budeme na ty vršky, teda na ty spodky, lepit. No, tak, to by pro ukázku stačilo, co se s tím dělá nebo nedělá. Tak, máme poslepováno, jsou to vlastně klasické banánky, je možno je postříkat takhle si cak čokoládou nebo je v čokoládě namáčet. Já, že jsem si nekoupila materiál na čokoládu, tak je jenom posukruju. A myslím, že půjdou na odbyt jako ty s tou čokoládou. Z téhle dávky, co jsem dělala, byly dva plechy jako na upečení, vlastně 2,5. A takhle jako poslepovaný je toho jeden plech a kousek. Tak a teď už jenom poskládat na talíř. Až přijdou hosti nebo děti. Tak jim to rád, ať si pochutnají hosté k čajíčku, děti k mlíčku nebo ke granku.
Tak, naše banánky, jenom nacukrované, příště uděláme s čokoládou. Tyhle jsou kokosové, příště uděláme oříškové. Dobrou chuť! A takhle vypadají banánky naskládané v krabičce. V uzavřené krabičce, když nám je nikdo nesní, vydrží hodně dlouho. Tak, a to už je konec. Ahoj!